Betlémské hvězdičky. 18. prosince rozsvítily betlémské hvězdičky malé zpěvandulky. Jejich pásmo písniček Petra Ebena bylo protkáno vtipem, oživeno hrou na drobné hudební nástroje a doprovázeno pohybem. Nechyběly zimní písně a koledy. Druhá část patřila zpěvandulím a byla čistě koledová. Byly to koledové skvosty, méně známé, vybrané z různých koutů naší země. Tento komorní koncert vyvrcholil vystoupením pěveckého sboru Kanzonetta z Osečné. V jejich podání zazněla mariánská muzika a roráty. Nechybělo společné zpívání, které dodalo sváteční atmosféře to pravé kouzlo. Zpěvandulky, zpěvandule a kanzoneta. Tři pěvecké sbory, které zpívaly na betlémských hvězdičkách. Radku, vy jste přijeli z Osečné pospívat a popřát krásné vánoční svátky písničkou. S čím jste přijeli? Přijeli jsme s takovým výběrem kratičkým našich vánočních a adventních písní. Nebyly všechny úplně tradiční, tak snad jsme naše posluchače nejen překvapili, ale snad jsme je i potěšili. V závěru se zpívalo společně. Jaký to byl pocit? To je vždycky úžasný pocit z takového společného zpívání, kdy vlastně člověk nepozná, kde končí pódium a kde sedí obecenstvo v hledišti. Takže na takovéhle chvilky my se vždycky těšíme a tímto bych chtěl poděkovat vám, zpěvandulím, zpěvandulkám, za pozvání a za možnost zúčastnit se takového hezkého podvečera blízko už štědrého dne. Jak prožila kanzoneta ten adventní čas? Prožíváme ho s písničkami, tak jako asi všechny naše spřátelené pěvecké sbory. A navíc nás ještě v sobotu, v neděli, v úterý a ve středu zpívání čeká, takže adventní čas neskončí ani štědrým dnem. Závěrem kratičké přání. Přejeme všem, abychom se ve zdraví, pokud možno s písničkou, sešli v novém roce. Hodně toho zdravíčka, štěstíčka a zase brzy s muzikou na viděnou.